Kdybychom vám ještě chvilku před těma korunkovýma uzávěrama tak krásně stvárněnýma rádi řekli pár vět, ale opravdu jenom pár vět k festivalu Belgium Město rekordů. Je to akce, která má jednu z nejdelších tradic na Vysočině. Letos to bude 28. ročník. My chystáme bohatý program po ty dva dny, je to tradiční termín, to znamená druhý víkend v červnu, pátek a sobota 8. a 9. 6. a chystáme řadu rekordních pokusů a představení i stávajících rekordmanů. Bude jich řádově kolem 5 desítek. No a bude k vidění třeba největší háčkované srdce, ale bude k vidění i řada nějakých akrobatických výkonů a spousta dobrý muziky. Vystoupí třeba Xindl X, ale protože je 50. výročí přátelství nebo družebních vztahů mezi Pelhřimovem a Dolním Kubínem na Slovensku, tak jeden z těch gala večerů bude okořeněn taky koncertem revivalový kapely Deep Purple právě z Dolního Kubína. Já vám to dám tady i na papíře. No a my samozřejmě budeme jako každoročně vyhlašovat rekordmany roku a jednou z těch hlavních cen je nadčasová cena, která se nazývá Světové unikáty z České knihy rekordů. A dneska bychom rádi prozradili prvního z těch, kteří se tady stanou držiteli této ceny. Ale on není jediný, oni budou dva. Ten první je Marek Rejman a jeho partnerem v tomhle tom skutečně světově unikátním pokusu o rekord byl Martin Šonka, vícemistr světa v letecké akrobacii. Red Bull Race je ta soutěž, o které je řeč. Ale oni jako první zrealizovali něco, co se do té doby zdálo jako téměř nemožná myšlenka. To znamená, ten chlap prostě s autem přeskočil letící letadlo. Stalo se to ve Finsku. Je to strašně náročná záležitost nejen na to říct si, že když už mě něco takového napadlo, tak to zkusím realizovat, ale potom i na tu skutečnou koordinaci těch dvou strojů, protože načasovat oba ty stroje, které se nepohybují zrovna pomalou rychlostí, tak, aby došlo k tomu, ale jenom v úvozovkách zaplať pánbu, střetu v tom jednom bodě, to znamená, aby to auto skočilo ve chvíli, kdy právě prolítává to letadlo mezi těma rampama, tak to je natolik náročná záležitost, že to propočítávali na Západočeské univerzitě v Plzni, jakou rychlostí, z jaký vzdálenosti a tak dále. My tady uvidíme, nebo i diváci uvidí na velkoplošné obrazovce záznam z toho reálného pokusu a my jsme rádi, že oba pánové přijedou a budeme jim moct tu cenu předat. Těch bodů programu bude samozřejmě mnohem víc a jeden předpokládáme, nebo už víme, že to tak bude, bude hojně obsazen těmi v uvozovkách rekordmany, nebo těmi, kteří jsou součástí, budou součástí toho rekordu, a to je námi plánovaný psí sraz, o kterém vám řekne hlavní organizátor a spolumajitel jednoho budoucích rekordmanů, a to je Ráf. Dobrý den. Co jsem, vole, tak? Oni hrozně poslouchají tyhle psy. Je to tak, že ten festival bude vlastně v pátek na náměstí jako hlavní program a sobota celý den na gala večer, takže to je na náměstí, ale tady na zahradě vyroste folková scéna jako každoročně. Jedním z hlavních hostů bude Ivo Jahelka, takže docela zajímavá persona, která tady odehraje nějaký koncertík. No a třetí scéna nebo další místo budou městské sady, kde bude postavený pódium a máme největší sraz kavalírů. Prostě my říkáme na festivalu rekordů, jak se sejdou kavalíři. Tohle ten pes se jmenuje Kavalír King Charles Španěl, viď Rafíku. A to je hlavní pořadatel, jinak ředitel přes psí rekordy u nás.
A my už máme na Facebooku nějakých 250 lidí, takže by to mohlo být hodně zajímavý a je to pozvánka pro děti. Tak když se vám nebude chtít zvát lidi na festival jinak, tak budeme rádi, když řeknete, že se tady děje tenhle ten psí sraz a třeba nám pomůžete pozvat další kavalíry.